Po té době, co jsem poznal pana Bartošku, pana Šindláře a pana Budku. Po té době tak se mi to tady vyvěsilo. Já dělal na benzíně, jako jo. Parkujeme. Na tom nezatáčí, ne, vole. Tam volám. No ale na piču, vole, to je to tyčné, udělá. Aha. Ty tam zaparkuj, vole, jak přijel ten šéf. Nevím, jestli koukal, vole.